Jak jsem říkal, lidi, co mají před jménem MG, mám je ve friendech, tak ty ode mě budou dostávat gifty. MG Špekárek dostane gift za 500, TGT Vítek dostane gift, MG Blaze. Japitex, MG Japitex. Tak, let's go. Za 2 dny jsem rozdal 5000 V-Bucks účet. A jak jsem říkal, jenom lidem, co budou mít před jménem MG.